Říkali jste si lidi někdy, jak to vypadá v počítači? Jestli se tam náhodou neskrývá nějaký tajemný svět? Tak vítejte lidi u nové hry, která se jmenuje Boty Byteland Overclocked. Tahle ta hra je o malém robotkovi, který bude zachraňovat právě svět uvnitř počítače. Budeme muset ničit vše možný virusy nebo nějaký třeba chyby a podobně. Osobně jsem hrozně zvědavý na tuto hru, protože je to klasická skákačka, která vypadá naprosto hezky. Hrozně se mi to líbí. A věřím tomu, že spoustu z vás se to bude líbit taky. Takže pojďme se rovnou to instantně vrhnout. Dáme si tady úplně totálně jednoduše novou hru. Já to budu hrát na Xboxovém ovladači a hned už takhle jenom ta úvodní načítací obrazovka sama po sobě je prostě úplně totálně skvělá. Vypadá to fakt nádherně. Takže takhle ještě předtím, než se do toho úplně totálně ponoříme, pokud se vám bude videjko líbit, tak budu moc rád, když samozřejmě hodíte like. Mrkněte se samozřejmě na můj merch, co máte v popisku videjka, anebo se mrkněte na můj Instagram, hoďte mi tam follow. A je to teda docela dost hustý, že fakt jako na féra proplouváme úplně totálně nějakýma kabelama, což je úplně totálně jako skvělý. A vypadá to, že už se hra konečně načetla. Every computer is different. A unique array of parts, programs and processes. And every bit of it is constantly changing. That's part of what makes transferring to a new system so exciting, but also daunting. Installation is only the beginning. Who? What are we installing? Pause for a ticket. We need to help orient newcomers, get them familiar with our system and the task they'll be charged with. That's why you two are here, to help make our new bot's integration less overwhelming. A new bot? Good. We need fresh bites. Some bots here are so inefficient. Zero. Every bot here does a good job. Can we open the package, Colonel? Certainly. Wow, cool. This is the most up-to-date data transmission bot that's compatible with our system. Ah, a courier. Yes, this is Buddy. Welcome to Byteland, Buddy. A newly installed bot has much to learn. Buddy is bound to make a few little errors. That's part of learning. You'll be Buddy's info bots. Please join me over at our testing environment. Tohle to jsme lidi, my, vidíte mě, takový malinkatý robůtek, který v podstatě nově teďko přijel tady do tohohle světa. A ano, tohle to prej je svět, který se nachází v počítačích, což je to trošičku jako děsivý, nebudu lát, když tam v podstatě máte i jako obluv a všechno možný, ale vypadá to suprově. We've got a simple integration routine here. Buddy, just follow the course, gather data, and perform the necessary actions. Simple. I know you're more than capable of this. Begin when you're ready. Dobrý, takže evidentně už se můžeme teda asi nějak jakoby pohybovat. Tady máme našeho robůtka, který už tady krásně takhle čeká na to, co všechno budeme dělat. No a můžeme tady prohledávat všechno možné. Samozřejmě můžeme i ničit různý nějaký takovýhle krabice, můžeme mlátit vše možně. Dobře, přímo můžu mlátit do těch lidí. Chudáci lidi, dobře, nebo robůtci, pardon, to nejsou lidi. Já furt zapomínám na to, že to prostě jsou roboti, že my jsme na féra v nějakým robotickém světě. Vypadá to zatím docela hodně. Hustě, musím říct, že se to ovládá i velmi taky dobře, že jako je to docela dost intuitivní, jako taková ta klasická platformovka, takže se mi to docela začíná jako líbit, bez legace. Nicméně, X-kem, mám tady tohle fláknout a tím se vždycky něco stane, jasně, se nám takhle tady to dá dohromady a my můžeme prostě přejít dál. Tak já tam na féra prostě nějak jenom přeskáču, aby jsme se teda samozřejmě dostali teda na druhou stranu, ano, tady tudy prostě, přesně ty kontejnery, nebo co to tady teda ve finále vlastně jako je. A tady to je v podstatě safe, to si nějak se randu, ne, že je tady udělaný safe tím stylem, že se nám takhle tady nějaká disketa prostě zapojí a to je všechno, jo. Hej, to je hodně cool, ok. Pojďme se brát na další tyhle ty bedínky. Tady v těch většinou v těch hrách, takovýchhle podobných skákačkách, těch platformovkách, tak já hrozně rád většinou prohledávám úplně totálně každý kout vlastně toho, tam, kam se prostě můžete prostě dostat. Mě to vždycky strašně baví, to prohledávání takhle. A co to tady prostě vlastně dáváte, bože můj. Prostě jen ze strany na stranu takhle tady s tím hejbete, aby se neřeklo, že nic neděláte, co? Prostě taková ta klasická práce. Počkej, 24 mega Y. Tady, aha, já do tohohle jako dám ty věci, které já sbírám, bych chci říct. A potom teda jako by se mi vždycky něco tím třeba odemkne.
Zajímavý, dobře, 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 takže vlastně tyhle ty věci, co tady jsem teďko před chviličkou jakoby sbíral, tady já nevím, tyhle ty modrý šardy, nebo nevím, co to je, tak ty stejně musíme sbírat, aby jsme teda se vždycky mohli potom dostat dál. Něco teďko on sebral, vůbec nevím teda jako reálně co, jestli to byl nějaký upgrade, nebo nevím, počkej, co je toto, tady do tohle můžu flákat. Dobře, a něco jsem z něho teda dostal, to je na jednu stranu celkem cool. A počkej, tady nemůžu... počkej, ještě? Ne, já jsem si myslel, že to ještě víc zabouchnem, tak evidentně s tím nezabouchnu vůbec. Ale počkej, když dám Bčko... Já můžu takhle skenovat různý věci? Dobře, a počkej, tím teď to zmizelo, dobře, zajímavý. Pojďme tady sem dát do tohohle dát další 48 mega, takže 48 těch věcí jsem teď do toho teda krásně teda jako nahrál. No a tady už máme asi nejspíš první enemáky, já si takhle tady vezmu ty bedničky. Mám tady prvního enemáka, všimněte si tady tohohle týpka, takže já ho tady krásně teďko... Joha, to není enemák, to je enemák, který mě může vypustit takhle nahoru, jako když ho porazíte. To je hustý, ty kráso. Já jsem tady ještě zničil samozřejmě nějaký další bedínky, ale já si musím počkat, až on dojde tady sem do tohle, do této lokace a potom teda můžeme přeskočit dál, že jo. Takže já si musím prostě počkat, abych si teda samozřejmě vytvořil nějaký ten bochánek, ano, tohleto, samozřejmě krása. Jo, protože něco je v blízkosti a že bychom to prej měli asi nejspíš otevřít, ale můžeš mi jenom říct, kde to je? Protože já tady třeba nic jako nevidím. Je možné, že to bude až někde dál, takže pojďme se samozřejmě vrhnout sem, jestli to nebude z druhé strany, nejde to z druhé strany, že třeba by to bylo náhodou otevřený jak z druhé strany, co sakra tohleto, pane, dobře, tak nejce jsem ho chtěl fláknout, aby se zvedl. Dobře, mám to pušnout. OK, takže jsem tady udělal krásný mostík, tak přes ten mostík můžeme hezky se přeskákat dál. Hodil se mi samozřejmě safe a tamhle dole už vidím teda tu věcičku, kterou asi nejspíš jsme měli sebrat. A to je právě tady, hlapčkej, hop. A. Dobře, musím se tam na tu druhou stranu nějak teda jako dostat. No to bude taky trošičku jako složitější, protože já tam musím doplachtit. Hele, mám to, ale nevím. Docela dost jsem toho sebral. Hlavně je, že jsem se tady spavnul a už tam nemusím chodit znova, jako to by bylo docela pěkně na pěst. Tady se teďko sem doplachtíme a jdem ničit další čestky, protože čestky jsou prostě jen na to, aby se ničily. Na nic jiného to prostě samozřejmě není. Nejnáhodou, tamhle nějaká bedínka, počkej. A tak já si tu bedínku samozřejmě vezmu. No, to je to, co, o čem oni právě jako mluvili, když teda k tomu teda dojdu. Dobře. To se z toho úplně totálně teďko všechno dostalo, ty krása hodně hustý. Nic, pokračujeme teda samozřejmě dál, já stejně samozřejmě zničím tyhle ty věci a pro pomocí L1 můžem dávat takový malinkatej dash, jo. Zajímavý, tak já teda takhle vždycky teda se můžu pusnout takhle dopředu. Hele, zatím teda si přiznám, ta adventura, nebo prostě ta skákačka, ta hra, se mi docela hodně líbí. Je to, nevím, mě to aspoň trošičku připomíná hru z PlayStationu, toho Astrobota, jestli si pamatujete tuhle tu hru. Ale by the way, koukám tady nějaký bonus ještě větší. Takže hele, hop, co to je, kámo? Nevím, něco jsem teda sebral, nevím, k čemu to teda bez legrace jako je, ale máme to, jsem spokojený. Pojďme teda, mám dát, sem dát teda 96 mega. A co se stane? Tamhle se nám otevře možná nový svět, ne? Ne. Tam se nám otevřela opět nová lokace, nebo uvidíme, no hele, své. Je. Počkej, cože o to padá? To je hustý, nice. Už jsem teda konečně jako tady nahoře. Boxing, ano, můžeme tomu teda boxovat, tady budeme boxovat do těch týpků, jasně. A já je mám právě fláknout, aby se mi tady něco aktivovalo, jo? Zajímavý. A, OK, počkej. Tak teď do tohle mám teda přidat L1. Máme to. A tamhle je ten týpek, který nás přijímá jako vycvičovat, takže v podstatě to byla jakoby taková jako cvičná, cvičný kurz, jo, chápem se? Come on, come on. Look at this slowdown. See, slowdown. I keep saying that overclocking the processes will improve productivity, but do they listen? No. And it would just take a few simple commands, yet no bot can be bothered to do it. Anyway, good show, buddy. You're first. Not. Let's do it. Huh? Let's overclock the system. Zero? That would mean sneaking into the CPU without permission. Right. Bad idea.
No, it's a great idea, which is unusual for you. What do you say, Body? Colonel said it would be good. Yeah, let's go. Keep it down. Takže my se teďko teda chceme teďko dostat teda prej do samotného centra počítače, aby jsme ho teda nějak overclockli, jo, zajímavý. Počkej, co je tohleto? Tady se můžeme vybírat na skiny? Počkej, jako vážně? Já mám takový trošku jako lidi problém, nechci nic říkat, jo, ale nevím, mě přijde, kdyby se to teďko nějak buglo a on tam vůbec není a já nemůžu nic teďko dělat. Jo, to bude teda samozřejmě tím, že on prostě odešel, jo, úplně totálně... Proč ses nikam odešel, kámo, co to je? Ok, konečně už nikam neodešel, takže pojďme se schválně mrknout teda na nějaký ty skiny, ale já teda nevidím, jakože by tam nějaký skin jako reálně... Jo, takhle jsou ty skiny a vy si je fakt reálně musíte jako odemknout, těch skinů je tady teda opravdu jako hodně. Hele, nějaký nový Speedster Express, já si třeba ten skin třeba reálně dám, jo, why not? Prostě budem vypadat úplně kompletně jinak. Co je tady teda nějaká čičinka? Dobře, můžete si tady prostě pohrát s čičinkou a můžete s ní chodit. Cool, ježiš, máte to. Dobře, hele, takže naším teďko úkolem je teda se dostat teda do samotného centra počítače, pokud teda chápu dobře. A co je tohle? To jsou upgradey. My si tady můžeme dávat upgradey, počkej. Durability, scanner, data flow, jo. Tak co si dáme u té durability? Tady to stojí teda 100 nějakých těch věcí. Tak já si to prostě vezmu. Jo, tady mám teda scanner, to je za 1000 a data flow taky za 1000. Takže nemůžu teďko tohleto, jo. Ale, jak tak na to koukáme, my si dokonce můžeme upravovat i naší lokaci, jako jak to tady teda jako vypadá. Což je docela zajímavý, ale moc jsem si to teda jako reálně neodemknul. Hele, čičinku necháme samozřejmě tady, nebude s náma chodit na nějakou šílenou akci, jo, prostě zůstane tady a my jdeme teda samozřejmě teda dál, jdeme se dostat do toho centra samotného počítače, pokud to teda samozřejmě nějak vyjde. Hele, k čemu je vůbec tohleto? OK, tak s tím jsem nepočítal, že by to takhle někam vybustí po totálně do háje. Kam jsem si to vůbec dostal, tady ten training camp? Dobře, ale tady já nechci bejt momentálně, já se potřebuji dostat zpátky. Teď jen doufám, že to samozřejmě jde, jo dobrý, ten boost, nebo nějaký ten kanon, který mi dostal tam, nebo sem, tak se nachází i tady a my si můžeme dostat zpátky. Ale díky tomu, že jsme se takhle vybustili, tak jsem zjistil, že na střeše téhletý budovy se totiž nachází jedna taková krásná věc, která, počkej, toto znič. Dobře, čekal jsem, že to udělá něco jiného, dobře. Nachází se tam ten zlatý nějaký medailon, jo, což na jednu stranu je docela fajn, že bych to možná rád i sebral, pokud, no, se tam samozřejmě dostanu, což se tam asi nedostanu. Pojďme se mrknout, co si můžeme projít třeba tady v té základní lokaci. Tady mám dokonce boxing ringy, který si můžeme koupit a oni se mi tady jako odemknou. Oh, to je cool, že vy tady fakt jako otvíráte i jako nový lokace. To je fakt jako hodně dobrý, to se reálně jako divím, že je takovýhle tady teda jako reálně nějaká možnost, jo. Takže počkej, já tady teda samozřejmě si seberu různé věci, počkej, pojďme zkusit tohle. Co to udělá? Udělá to něco? Ne, neudělalo to teda jako vůbec nic, což na jednu stranu celkem škoda, že to nic jako neudělalo. V podstatě mi to jenom ukázalo, že jo kámo, seš jako úplně totálně nabušenej a to je všechno. Tuhle lokaci teda máme teda za sebou a já se teda vrhnu rovnou tam do té lokace. Já jsem totiž strašně zvědavý, jak bude vypadat nějaká ta jiná lokace, kterou vlastně oni nám teď jako chtějí ukázat, kam se přesně máme jako samozřejmě vydat. Nevím, jestli tady takhle tady jsem doprava nebo doleva, ale tamhle dokonce jak nějaká dimenze. No takže hele, projdeme to schválně oboje, nejsem si to dělá nejisté, tady se asi nikam nedostanu zatím. Takže pomalu jistě teda přejdeme tam do té lokace, kam se teda mám teda jako nějak jako dostat, takže já tam hrozně jako rád jako takhle skáču. No a lokace číslo 1, main procesor, jdem tam. Tak jo, jsme konečně teda tady. Dobře, prej máme teda overclocknout teda ten systém, jo, to bude docela zajímavý, protože já si myslím, že stejně se něco podělá, jo, o co, že se něco podělá, protože zatím je teda všechno úplně taky jako růžový. Oh, počkej, já mám hrozně málo těch dat, to není dobrý, takže já budu muset teď momentálně teda získat víc těch dat, těch blbostí. No dobrá, tak jdem se o toho teda vrhnout, já teď teda samozřejmě si otevřu nějaký bedínky a... To je nějaký cash? Počkej, kde je ta bedínka? Já ji neviděl. Kde je nějaká ta bedna?
Jej fakt Rafaela nevidím, to bude někde nahoře, o co že jo? No jo, jenže jak se chceš dostat samozřejmě zase nahoru, bože můj, vždycky bude takový chaos u těch skákaček, prostě nejdřív najít nějaký ten směr, kudy máte teda jako reálně jít. Hele, asi evidentně už mám teda dostat těch bodů nebo těch věciček, co tady jsme měli nazbírat a něco se nám tím zapne? OK. To je věc, která nás může takhle pořádně vyboostit teda nahoru, to bych celkem bral a počkej, teď to ten mě dostane teda taky nahoru, super, takže si hezky přeskoč. Teď jsem si teďko něco zase otevřel, ale já se chci dostat teda tamhle k té bedně, jestli tam teda jako někde tady za rohem teda jako je. Jo, ne, je tady bedna? Ne, já nevím, ale jsou tady nějaký dva zlatý tyhle tento nonci, takže super. A hlavně je tady zatím ten zlatý kolečko, to jsem hrozně rád, ale bednu prostě nevidím. Já nevím, jako asi jsem slepý lidi, já fakt tu bednu neviděl. Nedostane mě náhodou tady ta věcička ve prostřed, třeba někam nahoru? No ne. Já jsem trošku čekal, že mě to vypustí jako ještě někam úplně totálně jako doháje nahoru a bohužel nic se nestalo. Hey, look up there. At what exactly? That tower, I think it's the control unit. Why? It's big, and it's tall, and it's right in the middle of everything, so it must be important. Watertight reasoning. Huh? If you got any better ideas, I'm listening. Let's try to find a way up there. Jediné, co je tady na této hře, mi přijde jako problém, tak jak jste si všimli, že občas se jako usekávají věty, což mi přijde, že je takový celkem potravný, nebudu lhát, ale nevím jako čím to je, přijde mi to trošku jako jaký zvláštní, no. Nicméně, týpek, který teďko někam přehazuje nějakou bednu, já jsem mu ji teďko zničil, chudák. A počkej, nemůžu zničit tohoto? Tak, nebudete na to koukat, nic takovýho. Hele, já se zkusím vyskákat takhle tady nahoru, nevím, co tady teda nahoře se samozřejmě může nacházet, ale určitě něco bude. Já můžu ještě vejš, počkej, hele, pojďme se mrknout schválně úplně komplet až nahoru. Nejde náhodou nějaká bedna? Ne, ale jde zase další tato žárovka. Jestli fakt říkám, jestli náhodou tady tato žárovka. Co je to? To můžu naskinovat? O, oh, ten nový skin! OK, ver. Ježíš Maria, já jsem teďka jak na staveništi. Nice, prostě mám skin, jak kdybych byl na staveništi, to je top. A já tady můžu ještě samozřejmě zmáčknout tady tohle tlačítko. Nevím, co se tím stane, jestli tamhle se mi aktivoval nějaká věcička. Takže to je nedostanu celkem fajn, ale lidi, já se přiznám, já bych klidně v této hře pokračoval dál, klidně bych rád hrál dál, ta hra mě fakt bez legace docela začíná dost bavit, ale nemůžu prostě dělat extrémně dlouhý video, protože to by prostě bylo pak úplně totálně napis a já bych to stříhal třeba jako půl roku, jo, takže to prostě nejde. Já si myslím, že tady to úplně totálně ideálně stačí u tohohle videjka, nebo počkej, ještě si můžeme tady krásně aktivovat tady tohleto, počkej, ale to je někde, a to je tudy, jasně, ještě si aktivujeme teda tu druhou stranu, jo, aby jsme teda měli úplně kompletně aktivovaný ten prostředek, aby se neřeklo, že jsem tady teda právě nic potom jako neudělal. Takže počkej, tudy, jasně, tudy, přeskoč si, sem a Bčko, počkej, Bčko, bum, a aktivovalo se to? No, mně se hlavně otevřely dveře, to je fajn, ale tohoto se mi ho konečně aktivovalo. Já si myslím, že teď to můžeme krásně ukončit, jako ukázka mi to úplně totálně stačí, fakt to vypadá velmi dobře a já to asi budu hrát asi až do konce, uvidím. Pokud se vám videjko líbilo, hoďte like a my se uvidíme všechny příště, tak zatím, čus.